Ahoj, opět se hlásí Doktor Zed s dalším dílem z hry Total Warhammer z DLC Call of the Beastmen. Malagor, posel temnoty, se nám tady usídlil. Musíme vybrat cíl, jo, předně, k tomu sekání z minula. Detaily nic jsem nesnižoval zatím, aktualizoval jsem ovšem ovladače, grafické karty, takže uvidíme, jak to zabere, když tak to případně nějakou ještě upravíme v nastavení, ale pro tuhle epizodu to necháme takhle, s aktualizovanýma ovladačema uvidíme. Tak, Malagor, budeme chtít asi odkliknout kolo, že, protože nikdo nemá pohyb. OK, s váma budu muset asi do táborového postavení a přesuneme se zřejmě tady na tuhle část, kde... To je taky Karo... To je taky Karlsburg. Tohle je hlavní město. Aha! Senden. Dobře. Tady máme teda... Co tady máme? Verbujeme? Neverbujeme. Budeme verbovat? Proč ne? Naverbujeme si, uvidíme. Musíme zvednout příjmy, takže příští kolo se utáboříme a něco uděláme s ekonomikou trošku. Bestiální vychytralost. Co je bestiální vychytralost? Šance na pozorování nepřátelských armád v blízkosti. Jo, šance na úspěšný přepad. Možná bychom měli teďka, než abychom buffovali toho hrdinu, jako jsem to dělal s Grimgorem a s ostatníma za lenokošce, tak budeme podporovat samotné jednotky a tady tyhle jakoby efekty na té hlavní strategické mapě. A až pak v druhořadě nebo třetí řadě podpoříme samotného hrdinu. Takže náklady na udržování, to není špatný. To nám sníží o 3%. No, to kolik to může být? 3%. To může být třeba 200, 100, 200. No, počkejte, kolik máme? Nějakých 300, 400, řekněme 500, 50, 560, 620, 720. 720, 1000, 1300, to máte kolik? 39? Zhruba 40 zlaťáků. To nevím, jestli úplně. Jako do budoucna samozřejmě jo, protože pak se vám to ještě zvyšuje, že jo. Ale teďka asi... Dáme velení. Tak. Cože, ještě má 1 body. Oh, on má 2 body. Tak dáme teda požehnání. A 60 to nakonec bylo. No, tak jsme byli zas tak daleko. Daleko od toho. Nám vlastně teďka nákaza chaosu nebude jakoby nějak na škodu, ty kola jsou strašně rychlí, já zapomínám, že to je takhle rychlý. Nás bude spíše těšit, že máme nákazu, že jo? Protože my ji možná i šíříme. Dáme si budovy. Tak, co můžeme stavět? Můžeme stavět něco, co... Kolik máme přebytek? 1 přebytek obyvatelstva. Vidíte to, oni nestavějí na, v závislosti na... Proč tohle má 4, ty bláho? V závislosti na počtu jako kol, ale podle počtu, podle přebytku obyvatelstva. Který je teďka nízký, takže si nemůžeme tady dovolit nic postavit, což je škoda. A kam půjdeme? No my půjdeme sem, že jo, asi se přesuneme. Škoda, že není nějak znázorněný. Ale přesuneme se sem. Tady... My tady vlastně už neplníme nic, protože jsme to vyplenili a tady ta hranice, takže se přesuneme sem. Tady bychom teoreticky měli... Nájezd. Akorát mi se nebudou doplňovat jednotky v tom nájezdovém postavení, což je blbé. Já potřebuju si dát sem. A to se mi budou doplňovat jednotky, že jo? Tak, tady ale můžeme něco postavit, nemůžeme? Tady taky nemůžeme nic postavit, to je hrozný. Jo, a mimochodem vyřešila se ta otázka teda z toho předchozího dílu, kdy jsem si říkal, jako jestli ty jednotky, které jsou vyzkoumané, tady budu moct stavit tady, protože že máte provincii, tak máte třeba 3-4 sídla, v jednom sídle máte tenhle jakoby tu větev těch armád, v druhý máte zase jinou větev armád, ale ať už jste kdekoliv v té provincii, můžete stavit všechny typy jednotek s tím hrdinou. Ta horda to má totiž jinak, no. Jo, že třeba za něho můžu verbovat smečku Ungorů, ungorskou hordu, za něho ne. Ani tam není možnost toho globálního verbování, což je divný. Ani, počkej, a co kdyby byli vedle sebe? To by mělo jít. Pokud to nejde, tak je to na prd. A je to škoda. Ale mělo by to jít. Ty bys měl se přesunout asi na... nájezdový a... Přesuneme se sem zatím. Můžeš si zase přepnout zpátky. Šance na přepadení nepřátelské armády, když není toto vojsko zaútočí. Žádný vojsko není v dohledu, takže to nemá cenu asi ani. A hlavně my potřebujeme doplňovat stavy u té hlavní armády. Tak, ty kola jsou rychlí, to se mi líbí. Jak jsme tady na tom... 3 kola, ty bláho. Ach jo, to bude trvat dlouho. Máme nějaký... Kolik kol dopustník? Přebytek, ty. To trvá dlouho. Můžeme se přepnout. Takhle. Počkejte, budem testovat teďka. Škoda, že... Jo, ukazuje mi to, tak to je dobře, že mi to ukazuje, kolik mi to sebere toho pohybu. Tak, a můžeme se zase přepnout zpátky? Můžeme se přepnout zpátky. Teďka otázka, kolik se můžeme pohnout? Tam bylo 25%, že jo? Minimální požadavky by mohla armáda zaujmout postoj 25% celkového pohybu, což je, jasně, což je jedna ta čárka. Takže... Takhle. A... Ty se přesuň k němu. Ty, ono by bylo lepší, že jo? Ale to už by bylo moc pitvání a patlání se s tím. Protože vzhledem k tomu, že máme Gazraka v postavení táborovém, tak nezískává z té provincie peníze. Tolik, kolik by mohl. Což je samozřejmě škoda. A trošku plýtvání. Takže možnost je přesunout ty jednotky, které se nedoplňují, jako tady těch 6-7 regimentů plus tohohle hrdinu, k Malagorovi, který dělá nájezd. Tím se nám zvedne i ten příjem z toho nájezdu. Můžeme to vyzkoušet? Zkusíme to. Jak říkám, testujeme, pak ho zase přesuneme zpátky. Gruka tam přesuneme a tebe. Vidíte to, 95. Je to trošku pitomý, takovýhle neustálý přepínání. Budeme verbovat někoho? Budeme asi verbovat, možná naverbujeme někoho. Verbujeme. Jak se liší ungorská horda se štítama proti ungorský hordě bez štítu? Cena samozřejmě, ale nám se zlevnili o 9 zlatáků. Mizerné velitelské schopnosti, samozřejmě. Obrana v boji zblízka a mají menší bonus. A mají teda ten štít. Ale jsou o 90, o 100 dražší skoro. O 97 dražší. Proti tomu smyčka Ungorů má lepší velení o něco. Už nemá mizerný velitelský schopnosti. Má horší teda obranu zblízka, což je asi tím, že nemají to kopí, i když na blízko teda... Logika. Síla zbraně je větší a je větší i bonus za čelní útok. Ale hlavně oni se můžou postavit kamkoliv, což je strašná výhoda. Otázka je, že nám to sebere 100 zlatáků nebo 100 přízně za... Je to přízeň? Jak se to jmenuje? Přízeň. 100 přízně za kolo. Což si říkám úplně... Teďka to ještě verbovat nebudeme. Naverbujeme to příští kolo, protože příští kolo... se nám víceméně už doplní stavy. Tady už furt ukazuje 3. Sakra, armáda. Dobře. Nová krvavá pole. Loviště jsou místa, kde se bestie potulují, loví a zabíjí. Nová území znamenají čerstvou kořist, kterou mohou nasytit svůj hlad. Loviště... Počkej. Jo, to jsme vyvinuli. Aha, to je technologie, já jsem si říkal, co to je. Temný měsíc. To je novinka. Vychází morslíp a zabírá místo, které na obloze náleží slunci. Zalevá celý svět svým chorobným, děsivým světem. Taková událost je téměř neslíchaná. Je to výzva bestím. Znamení, že má stádo příležitost převzít moc. Veď je, pane bestí, a vybojuj si slávu. Všechny zraněné jednotky se plně uzra... růst hordy. Já potřebuji ale růst, abych mohl stavět a vylepšovat a zlepšovat. Žádná z tvých jednotek nedoplní stavy, což je... Takže tohle je jenom na 2 tahy, což nejspíš nestihneme, protože my se teďka budeme chystat na tu bitvu. A já nechci, aby mi... abych přišel o růst, což je hodně nepříjemná záležitost a zbrzdí nás to. Nechci tohle, sice mi to zvedne růst, ale vzhledem k tomu, že nás čeká bitva a tahle věc je na 6 kol, tak se nám 6 kol nebudou doplňovat stavy, což je jako hodně blbý. A v těch následujících 6 kolech určitě proběhne bitva. Ale nejsem si jistý, jestli proběhne v následujících 2 kolech, takže to je zase... Co je tohle? Zkušené jednotky... Náklady na verbování jednotek plus 100% všechna vojska. Co jsem měl možná minulý kolo naverbovat. Náklady na udržování jednotek. 33% pro všechny jednotky. Do prkínka. To je na dlouho, na 3 kola. A tohle je na 5 kol. Ty kráso. No tak to jako ty negativa, myslím, že převyšují ty pozitiva. Plus 6 pro všechny rekruty, plus 6 jako stále, nebo jenom na těch 5 kol? Asi jenom na těch 5 kol, že jo? Což je blbé. Růst hordy, minus 20. Ty bláho, to ne, to si nemůžu dovolit. Náklady na 3 kola. Bestiální zuřivost, to není špatný. Plus 33%, ty vole, to nás bude stát peníze. Já kdybych to šlo od... Já se chci podívat totiž, jak velkou on má armádu tam. Kdybych věděl, že to zvládneme s tou armádou, kterou máme teďka, tak bych dal tohle, protože bych nepotřeboval verbovat vojska, že jo? Ale vzhledem tomu, že to nevím. Je v mínusu na 3 kola. Fuck. On je velká armáda. Problém je, že on je ve městě, takže To je špatný. OK. Z předchozích zkušeností víme, že pánové z Karlsburgu rádi útočí. Což znamená, počkej, skrytá, dokud nebude objevena. Takže my jsme skrytí teďka. Teda skrytí jsme tady s tímhle. S tímhle děláme nájezd. Kdy máme přepad postaví. Přepad bestí. Přepad bestí je ovšem, že máme my šanci na přepadení nepřátelské armády, když na ní my zautočíme. Ne když to vojsko zautočí na nás. Což je důležitý, tahle formulace. Protože já se nehodlám. Já nehodlám útočit teďka. A mají hodně kopíníků, velký meče, wow, šermíři a těžko říct se tohle, nějaký střelce zkuší a Bůh ví co ještě, protože možná další kopíníci. My naopak máme, to by byla vyrovnaná armáda, ale problém je, že bychom to asi projeli tohle. Já budu potřebovat ještě jednu jednotku, ještě tyhle sty. I když máme smečku gorů, ale budu potřebovat ještě jednu smečku ungorů. To je lepší než smečka gorů, že jo? Ne, gorové jsou lepší. Ty jsou po nich vlastně, to je jakoby... Když mají horší... zbroj, no nemají štít, ale vynahrazují to hodně výrazně, to vynahrazují všem ostatním, takže... Ach jo, dáme takhle jednu armádu. Nemůžeme si teďka dovolit rozhazovat. Co vyzkoumáme? Nová krvavá pole jsme vyzkoumali, což je super. Přirozené ztráty minus 10% celkové ztráty na životech příčiny vojska, nekonečný lov. Rychlost doplňování ztrát jednotek plus 3%. To je dobrý, akorát ten rychlost výzkumu je blbej, protože už máme rychlost výzkumu minus 5% tady. Možná rychlost výzkumu plus 20%. 5000. To je jediný, co stojí peníze. Tady tyhle stojí peníze a tyhle ne. Aha, ale ty jsou zase hnedka. Možná měli udělat, že si můžete vybrat. Utratit peníze anebo čekat kola. To všechno snižuje výzkum, takže nás to nutí vyloženě pak vyzkoumat tohle. Velení proti lidem. OK. Zkušenosti jednotek. Dobře. Počkejte, při naverbování, takže už budou zkušený. Útok na blízko plus 10 pro vládce a doprovázející hrdiny. Aha, takže to je zaměření na ty postavy, jasně. Přirozené ztráty, to jsem koukal, a nekonečný lov. Nekonečný lov není vůbec špatný, i když bych... Dáme... No teď je to jedno, protože teď to stejně nestihneme vyzkoumat, než si zabojujeme. Takže my dáme tohle, to se bude hodit z dlouhodobějšího hlediska, protože nám to bude rychleji doplňovat ztráty a budeme moc... rychleji pak reagovat na nějaký tady změny. Vylevloval. OK. Ten příliv zla té exploze. Vy stejně... Počkej, to je Malagor. On může mít OK, počkej, tak mu dáme pohyb. Může mít kouzla Malagor, tak to je dobrý. A Gruk lidožrou, doba, za kterou nebezpečí šance na úspěch útoku nepřátelský. Minus 3, dobíjení kouzel, minus 10%. To není úplně jako... Kladná vražda, 8% šancí, že zabije určený cíl jakákoliv cizí postava. Že bychom z něho udělali zabijáka. Z něho zabijáka. Teďka ještě v tomhle kole, ale nebudeme. OK, takže oni proti nám nevyrazili, což je škoda, protože by se mi to líbilo docela. Ne, Malagore. Stavy máme doplněné víceméně skoro, jenom tady smečka gorů ještě zbývá. Jsme v dosahu. Problém ale je, že on má... Co to je? Kaden. No, tam je dalších 5 regimentů. To nemáme možnost na to zaútočit. My totiž možná zaútočíme... My se otočíme totiž tady na Scheinfeld. My to vezmeme hezky bokem. Zůstaneme v lese. Počkej, proč nemůžeme? My to musíme obejít asi. Tady se nedá jít. OK, tak tady. Ty už jsi doplněný. No. Skoro. Tak. To už nejde přepnout. Škoda. A, šajt. On se to vydal bránit. Což je teda fajn. Zvlášť teda z důvodu, že má ještě větší armádu, než měl předtím do prkínka, tak to bude masakr trošku. To bude trošku masakr, jak jsme na tom. Zuřivá, bestiální zuřivost, plus 10. A co to... Počkej, bestiální zuřivost je tohle. Fakt. Jsem možná vybral asi nejhorší z nejhorších možností, které tam byly, že jo? Protože bestiální zuřivost je mi teďka k ničemu. Do prkínka. Hele, přesuneme se tam. Dá se tam? Jak to, že on tam nedosáhne? A můžeme tam dát obklíčit, ne? Můžeme dát obklíčení a můžeme zaútočit... Proč nemůžeme zaútočit s tímhle, s tím Gazrakem? Teď můžeme zaútočit s Gazrakem. No, tam stejně neukázala ta šipka, že by se ta šipka už neukazovala. Zvláštní. Ne, dobrý. Donutili jsme tam toho maníka s tou obrovskou armádou se přesunout, aby nám tady nezavazal. Horší bude, že on pak vyjede a asi nás dorazí teďka. což bude asi úplně nejhorší. To možná měl uložit ještě, protože on je přesně v dosahu. V dosahu mezi těma městama, takže tam může hezky odcestovat. Ale teda ten měsíc, to jsem pěkně pokazil, ten měsíc. To jsem měl zvolit něco jiného. Já nevím proč, ale tu bestiální zuřivost jsem měl za to, že mi to přidá něco do útoku. A úplně jsem zapomněl, že to je vlastně ta bojovnost v podstatě, jak je u zelenokošců. Což víceméně mi to vlastně ani nic moc jako nepřidává. Vlastně mi tam nepsali, že by mi to něco přidávalo. Možná nějaký velení nebo něco takového. Zkusit štěstí. Proč ne? Zkusíme štěstí. Nebudeme potřebovat... Dobře. Nebudeme potřebovat tolik toho. Výborně, máme tady posily ze zádu. Fajn je teda za... Vy se můžete rozmístit? Nemůžete. Jenom střelci a jízda. Cháme to takhle. A uvidíme hlavně, jak oni se rozmístějí. Tak. Pánové, takhle jsem myslel, abyste se natočili. Víte? Takhle jsem to myslel. Tak, a vy můžete jet. Vy můžete jet takhle. I když možná mají střelce, mají tam střelecký regiment, který má dostřel míří na druhou stranu, má sem, takže někam sem. Takže to dáme asi semhle. Mají dva střelecké regimenty. Dobře, ty jdou pomalu. Fajn. Ti se tady už sešikovali, hlavně jízda, která pojede semhle. Ne, takhle. A vy můžete jet sem, protože oni se sešikovali takhle do třech stran. Jsou obklíčení. A tohle obklíčování bude hrát v obrovskou roli v bitvách tady za Beastmeny. Tak. Ježišmarja, to byl. To byl řev. Vy budete třeba trojka. Proč se ta jednička odznačila? Aha. Jo, shit, takhle. Takhle. A, pánové, vy jdete, vy taky jdete bojovat. A vy se odznačte asi. Můžete jít sem na něj. Wow! Mají nějaký buff? Malagore, podej si tady tyhle sty. Vy přestaňte střílet, protože vražíte naše zase. Vy jim vpadněte přímo dozad. A vy jim vpadněte taky přímo dozad. Jdeme se kochat chvíli. To je obrovský bitevní pole tady. Oho, nice, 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 nice. To je masakr. Jsou trošku obklíčení. Češišmarja. To je hodně, hodně krvavý. A už zdrhají. To jako vydrželi docela dlouho. Akorát nemají kam zdrhnout, protože... ne, žádný retreat. Ne, žádný flee. Myslím, že jestli někdo koukal na Hru o trůny, tak asi... Tady ovšem žádná jízda nepřijede. Jízda zase stojí tady. Je rozbitá ta jízda normálně. Dobrý. Nice. To se mi líbí. To se mi líbí. Přežili jim nějaké jednotky někde? Tady zbytek. Tady utíká zbytek. Skvělý. To mě baví za ně. Jako za ně mě to fakt baví, ty. Že můžete se rozmísťovat jinde různě a můžete takhle vpadnout do zad a do boků a do křídel. Super. To nám nepokryje ani jedno kolo. Ale tohle nám pokryje dvě kola. To je super. Co je tohle? To nám přidává růst hordy. Srovnat se zemí a znesvětit. By mě zajímalo, jak vypadá to znesvěcování. Nebo radši asi ani to nechci vědět. Tak, dobře. To bychom měli. Tady jsme to zase celý zničili. Rozdělili jsme ty provincie. Můžeme se ještě hejbat. Taky pocit, že už se asi nemůžeme hejbat. Po bitvě zvlášť. Můžeme se hejbat lehce tady s Gazrakem. Což možná byla chyba, protože jsem ho měl nechat, ať je blízko, tak ať spolu bojou, když tak. Přesuň se ještě. Ještě můžeš. Ježišmarja. Nemůže. Ne, tam byla značka. Tady. Nemůže už. Tak proč to tam bylo znázorněný, že ještě může kousek. Co je tohle z toho zaříší? Marienburg. Okay. Teď se obávám ovšem protiútoku. Protiútoku, který nás bude bolet. Protiútoku, který přijde pravděpodobně až v příštím díle. Ne pravděpodobně, ale určitě, protože pro dnešek to je všechno. A já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video. Pokud teda nepřijde protiútok, tak jdeme na Leidenhof. Tam je taky chavá obrana nějaká, že jo? Leidenhof, jasně. A uvidíme. Pokud přijde, tak to bude hodně zajímavý, protože nevím, jestli to přežijeme. Záleží, co to má dál za jednotky. Ludvík. Ale je level 2 jenom. Bojím se toho. Nemůžeme ani doplnit jednotky teďka. Fuck. Nic. Uvidíme to příště, jak to dopadne. Takže já vám ještě jednou díky a čau.